to neuvěřitelné. Ještě lepší, jako jsem si to představovala. Počkej, ty jsi to představovala? Už od prvé chvíle. A co myslíš? Proč jsem tě tak provokovala na tom gulešníku, čo? Jsem myslela, že bylo kvůli Rudolfovi. Oni těž byli. Ale na mě je trochu... Starej. To mi nevadí. Už jsem malé staršího. Vážně? No, potom jsem ho tu musela trochu kriesiť a dať mu na dýchanie, ale prežil to. Rudolf je na mě príliš suverénny. A já jsem skôr na takých čupestov. Tak děkuju. Ale potom se z nich stane takéto zvěra. No, nepřehánit. Nepřehánit. Už dlouho jsem jim přitom neslyšela takhle vyvádět. Bára, bývá tu se mnou. Těší mě. Nápodobně. A vy jste tu od začátku? Ne, přišli jsme až v průběhu. Irena. Ale nechtěli jsme vás rušit. To je od vás milé.